Nazdar ksichti, já vás hrozně moc všechny zdravím, já se jmenuji Hofi a tohle video vzniklo absolutně spontánně. Viděl jsem poslední díl na Primě Autosalon, kde Pepa Vrtal alias ZZ Top recenzoval kombi Mercedes a dělal tam nějaké srovnání spotřeby a provozních nákladů proti EVčku. Pro all-terrain jsou k dispozici dva motory, benzín, 1.5 a pozor, nebo klasický 2 litr naftu, to je i můj případ. A k oběma motorům se přidává plus 20 koní elektrického motoru. Nemějte z toho, prosím vás, ale stres. Nestrkáte to auto nikam do zásuvky. Mercedes si hospodaří s elektřinou, když potřebuje, tak ji pošle a pomůže tomu standardnímu motoru. Co je důležitý? Ta jejich vzájemná souhra napomáhá naprosto geniální spotřebě. Klobouk dolů. Natankuješ na plnou nádrž, dáš 1000 kilometrů. Já nějakou dobu jezdím, mám tady 1020 nebo kolik, ale měl jsem tam 1200, protože když jedeš na pohodu, tak to dáváš za nějakých 5 litrů. A matematika říká, 5x šílených 45 korun za litr nafty rovná se 225 kaček na 100 ujetých kilometrů. Zajímavý srovnání dávají elektromobily, který při takovéhle velikosti a pohonu 4 kol budou žrát tak 22 kWh na 100 km. Průměrná cena 1 kW je při rychlodobíjení v Evropě 13 korun. To je 286 korun na 100 km. Do odpůrců nafťáků si tak s dovolením musíme trochu rejpnout. A zatímco já na jedno natankování ujedu těch svých 1200 km, elektromobil bude muset 4x nabíjet. Napište mi, prosím vás, Tesly, nějaký protiargumenty, já si je strašně rád poslechnu. Protože spotřeba 4x, ve který sedím, je naprosto geniální. Bohužel to auto není geniální ve všem. Je pár věcí, kterými tady extrémně pijou krev, ale o těch si povíme, až srovnáme C All-Terrain s jeho konkurenty. Chtěl bych to trošičku uvést na pravou míru a myslím si, že pokud Pepik chce dělat seriózní autonovinařinu, měl by uvádět skutečná data, nikoliv si něco vycucat z prstu, jak ho napadne, nebo aby to bylo nějak zajímavý. Vlastně uváděl tam, že ten Mercedes ujede úžasných 1200 km za úžasných 5 litrů nafty, za ještě úžasnějších 45 korun nafty. Že to je zhruba 225 korun na 100 km a do toho tam vlastně uváděl to, že EVčko v podobné velikosti sežere 21 kWh za 13 korun, že nabíjíme běžně. A že je to za nějakých 280 korun na 100 km. Takže si všichni máme kupovat diesel, protože EVčko je nesmysl. Takže já to trošičku teď upravím, vemu to do nějakých rozumných vlastně a reálných dat. Za mnou vidíte fotovoltaiku, za mnou tamhle je vidět takhle BMW i3, které nabíjím, vedle toho je Tesla, která je již nabitá, takže nabíjím absolutně ekologicky, nabíjím úplně zadarmo momentálně dneska a už tohle to znamená, že to Pepikovi nějak nevychází. Navíc uváděl, že 1200 km ujede úplně na pohodu a my chudáci s EVčkama musíme 3x, 4x nabíjet. Za prvé moje Tesla Model X ujede, když pojedu na pohodu, jak on uvádí, ujede 500 km, takže budu muset nabíjet jednou až dvakrát. Jo? Dvakrát vlastně absolutně na pohodu, jednou, když to bude trošku skopečka, mi to bude taky stačit, protože jsem schopen i 550 kiláků z toho vycucat, když pojedu jako v uvozovkách důchodce, jo. Takže to je jedna věc. Co se týče provozních nákladů, ano, rychlo nabíječky na dálnicích stojí 10, 13 i 20 korun za kWh a může to být skutečně dražší než nafta. Nicméně Pepa tam uvádí 45 korun za litr nafty. To jsou momentálně ceny tak u Tank Ona. Není tohle reklama na Tank Ono, ale na dálnicích vidíte 55, 60 korun a tak dále nafty. Takže už tohle z tomu nevychází. A já nabíjím doma zadarmo nebo za 2-3 koruny za kWh, pokud nabíjím vlastně ze sítě. Když jsem to tak nějak zprůměroval, kolik to mám přímo já za ten rok, tak jsem zhruba na nějakých koruna 20, koruna 40 za kWh. Když to vlastně spojím, kolik nabíjím zdarma z fotovoltaiky a kolik nabíjím vlastně ze sítě.
Navíc ano, ujedeš, Pepo, 1200 km, ano, já musím po 400 km nebo po 500 km hodinu zastavit a nabíjet. To je sice pravda, ale ty ujedeš 1200 km proto, aby si nemusel každou noc, nebo každý třetí, nebo každý týden, podle toho, kolik denně ujedeš, jezdit do fronty na benzínku. Já denně průměrně ujedu 50 km, nebo 100 km, nebo 200 km, nebo 400 km ten den ujedu a nemusím na tu benzínku ani za rok. To znamená, že já na DC nabíječky, který stojí 10, 13, 20 korun, musím jet třeba jednou za 3 měsíce. Ale jenom jednou a neberu plnou baterku. Prostě docucnu si 15 minut, aby mi to stačilo do cíle nebo zpátky domů. Jo, takže ty čísla absolutně nevycházejí. Opravdu EVčkaři nenabíjej na rychlo nabíječkách na dálnicích. Opravdu nenabíjíme. Jsou samozřejmě světlé výjimky, nebo světlé tmavé výjimky, které prostě to takhle musí dělat, ale už se tak rozhodli, že nemají možnost nabíjet doma nebo třeba ve firmě za nějaký zvýhodněný ceny nebo z fotovoltaiky jako já. Takže Pepo, prosím tě, je to vzkaz i pro tebe. Pokud chceš říct A, musíš říct i B. Jo, jinak prostě budeš lidi dezinformovat, uvádět nesmysly. Zároveň si zapomněl i na to, kde máš olej do toho motoru. To je za rok, když ujedeš 30 tisíc, nějakých 10 tisíc třeba za olej. Kde máš olej do převodovky? Prostě po 60 tisících kilometrech musíš dát 20, 30, možná 40 tisíc za olej do převodovky. Tohle v EVčkách my nemáme. Samozřejmě nepočítám běžné opotřebovávací servisy jako brzdové destičky. No což u EVčka ujedeme klidně 200, 300 tisíc na jedny brzdové destičky. Ty je budeš mít prostě za 30 tisíc kilometrů v háji, takže budeš dávat zase další peníze a tak dále. Jo, samozřejmě pneumatiky, to je stejný u obou značek podle toho, jak se jezdí. Takže takový závěr, abych to opravdu neokecával. Byly tam uváděny nesmysly, úplný nesmysly. Teď běžný člověk, který se rozhoduje o novém autě nebo jaký jsou ty EVčka, tak nejen, že má teď v palici to, jak mu každý tvrdí, že to hoří, bouchá a podobně, to je taky nesmysl. Průměrně to hoří a bouchá daleko méně než auta na fosilní paliva. Průměrný divák teď si myslí, že prostě když si koupí diesel, tak čistí v ovzduší, protože to se taky dozví v autosalonech nebo v salonech, když si přijde si koupit auto. A teď si myslí, že vlastně s dieslem bude jezdit dokonce levněji. Pokud bydlí někdo v paneláku, nemá přístup k zásuvce, jako doma, u baráku nebo v garáži, tak je to samozřejmě trošičku nepohodlný a samozřejmě může se mu to prodražit. A těmto ani nedoporučuje EVčko pro tohoto člověka momentálně ještě není úplně vhodný, tak ať klidně sáhne po dieslu, nic proti němu nemám. Jenom mi prostě vadilo to, že někdo říká nesmysly v autosalonu, což sleduje vlastně snad největší masa momentálně lidí o těch autech a podle toho samozřejmě vybírají nebo vytvářejí si takový ty představy, jaký bude jejich příští auto. Takže můj závěr. Pepo, já jezdím celoročně zhruba za 20 až 30 halířů na 100 kilometrů. To by bylo super, to ne, ale na 1 kilometr. Takže opravdu chtěl si, abych tě udělal nějakou recenzi, abych tě napsal. Já jsem rovnou natočil video a snad se mnou budeš souhlasit, že si trošičku ulít, že si trošičku mimo. Tvoje pořady trip, fotr na tripu, nebo jak se to jmenuje, jsou úžasný, baví mě to. Ale opravdu, když ty EVčka nemáš rád, tak prostě neříkej tam nesmysly. Jo, řek si nesmysl, ano, až pojedu do Chorvatska, budu třikrát nabíjet, ano, vyjde mě to třeba dráž než s tou naftou, jako ta cesta, ale to je jedna cesta, nebo jedu dvakrát za rok, nebo všichni jezdíme do Chorvatska třikrát týdně, já nevím. Jo, takže já 11 měsíců v roce jezdím za čtvrtinový náklady a pak jedu dvakrát na dovolenou a stojí mě to o 2000 víc než ten s dieslem, dokud nejde do servisu a nepotřebuje vyměnit olej v motoru a v převodovce. Tak to je všechno, co jsem chtěl asi tak říct. Já si krásně nabíjím dneska zadarmo, je krásně polojasno, úplně mi to stačí, barák mám soběstačný, voda je vyhřátá,
elektroauta se mi dobíjí ze sluníčka. Takže já jsem absolutně v pohodě a ještě mám z toho radost, že vlastně ta návratnost k životnímu prostředí nebo ta ohleduplnost a návratnost těch zdrojů, co stálo vlastně vytvoření těch panelů plus té baterie, což je energeticky náročný, tak samozřejmě tímto jednoznačně urychlím ten celý ekologický proces. Takže moje EVčka jsou ekologická, jsou nejvíc ekologická, jak momentálně umíme, jak je dostupná technologie. Takže děkuju za pozornost, mějte se hezky, ty taky Pepo, už neplácej nesmysly, měj se hezky, vy taky, vy všichni se mějte hezky a já jdu jezdit zadarmo. Tak se mějte a čau.